peu, votre bon, vous chistam. Sur l'album, coupé sans se novaté, novabadné, au petit badné, sous ses murs, c'est béhoyé. Voilà, ton avadi, à ce point. Vion dirty song, pour la nuit. Svetsky, très accent du coup. Proč? Protože jsem, že jsem tam nechtěl mít Xenax na obličej, že máme spolu 1-3-1, to je asi že nejdůležitější, ale už jakože, že jsem byl namrdaný, to je jedna věc, ale chodit do krámu nebo za někým s Xenaxem na čele mi přišlo docela jakože dobý. No ale tak jsem si ho udělal na nohu. Vidím tetování ekip. Vidím, co se dělat, co tě baví. Nikdy nepřestanu, určitě ne. Nemám to ani v plánu. Takže s tím naprosto stres. Já se ani nemám na výběr. By mě nevzal ani do peny pípat banány. Banán. No, i když jsem v píči, tak jsem jí v píči než ty. Přísám, že jsem byl teďka 2 dny víc v píči jak dat, a to jsem myslel, že už to nejde, ty vole. Jakože. Dobrý byl asi dík, jsem si dělal sám. Až to nevěděl, jsem se řízl, tyjo. Takže kdyby někdo chtěl jako pár brvy, tak ke mně rozhodně nechoďte. A hlavně polovinu otázek nevím, bohužel, protože jak už jsem řekl, přes telefon mají čáru. Pátek. Ne, mám tady byly ty display. Chtěl by to solo projekt určitě, ano, já vím. Teď jsem to říkal, že budu dělat, tak i kvůli tomu jsem si vlastně začal zastavit doma studio. Aby vám ukázala to tak, o piči bordel, že to radši nechme být. Že chce vajit ty, že jakože, hej, chápu, ale občas mi přijde crazy to, že vlastně vydám projekt a za 5 dní mi někdo napíše, a tady pan Zaza, mi někdo napíše jakože, kdy vydám nový hit, že to mám jako vydávat každý den, nebo jak to chodí. Běžte poslouchat, věci, co vyšly, a čekejte na to, co se chystá. Já bych jakože asi tak mohl pustit takových věcí, že bych se udělal další do IPčky, ale... To tady ani nevím. Počkej. Dobre. Do toho s tebou udělal pás všeho. Nevím, co tam bohužel. Já asi zde budu moct... Ačkej, nenadali mi to, aby... Tak se to měl spíš přijít. Když já se nemůžu prát. Jsem hodnej kůl. Se budu spíš, že se půjde pro sebe a že... Zvolím se a půjdu dělat něco užitečného. Bude víc na každou do Starsa. Už to může do píči. Už to jenom, už jenom pár dnů. Bude jak nej. Gangsters, huh? Is that you?
Sem mislio že mi te ima toliko je tvoje. Bohužel opravdu nevidím vaše komentáře, ale naprosto všem posílám lásku a i tím, co píšu sračky, tak jim posílám dvakrát tolik lásky. Už teď. Dobrý to vás tady Haldimar, že budem brkovat, protože tam kvůli bonga, nezabiják. Ty vás asi, já jsem bongustin, ty jo. To není bude špatný nápad. Co? A je piči, ty jo. Já se, ty jo, příště buchajte. Ještě, že nemám nějaký špatný věci na stole, protože bych se úplně propálil. To říkám tady všem. Říkám ještě, že nemám nic špatného na stole, protože bych se úplně propálil. To by bylo zase vrčité feťák. Já jdu dělat spíš mrd toho TikTokera. Právě mi přišel nový palíček od... Ježiš, to se jmenuje tak strašně, že tady nebudu říkat. Tak to nekupujte. Na vestině jsem z Ústeckého kraje těho brachu, protože ano, mám. Tak už tady zase padly osobní otázky, že to nemám rád. Prdele, pane Castro, jsem se střel vlastně. Prosím. Ty jsi to rozmrdal úplně. To je, jo. Prosím, jsem dal jsem to druhý. Chytrý kluk. Nikdo nechválí, tak se musím pochválit sám. To nevadí. Tady typy píše, že jsi mega borec, brachu. Ty už mega borec. No a každopádně jsem zpátky na Instagramu, takže vás budu sávit. Hodně lidi. Dneska jsem nějaký rozjetý, jak skvělit asi, protože mám telefon, tyjo. Ale tady, jak píše někdo, že bys mě vykouřil, 100% by mě vykouřil. Myslím, že vykeci, tak mě to zajímá a vykouřil. Kdy jenom křídla deluxe. Neřeknu. Jaký games taky vyskynu všechno zkynu. Nic ukončit, ale určitě back in the game. Fuh.